Takže čauec, dneska to bude challenge se sestrou. Čauec. Mikrofon je šedý. A přitom je bílý. A ten nápis bílej. Takže stříknu si aspoň 20krát Cobra Snake spray strawberry. Zkuste si to taky koupit. 3, 2, 1. Teď nebudu mluvit. Takže to se nepovedlo. Teď aspoň 20krát. Takže mám 20krát. A toto by náš challenge a to stopnu, takže čauec. Čauec. A musím si jít pro vodu. Teď já zkusím.